Hoši, tak teď jsem zrovna po večerci. Tady je zase milion koček, jako jsem viděl minulý rok. Minulý rok, co jsem byl poslední den, kámo, tak jsem viděl 40 koček za ten den. Kámo, je tu velký bazar vole. Hoši, reálně hlavitás, kámo. Tady to celý jsem si plavil, vole. Plavil jsem kráula, vole, prsa. A to je nejlepší. Počkej, když budete v Turecku a budu tam mít tohle s pitím, tak si dejte všechny příchutě i s vodou, kámo, to je nejlepší prostě. To je prostě nejlepší, všechno, co tady mají v Turecku, i s vodou, jako hoši. To je červený, ale reálně na tom videu to vypadá oranžově. Už za chvíli půjdeme do krámu. Já si koupím ten rožák na telefon, kámo. Až já se taky těším. Tak jestli mi ho dovolí, jako. A možná nějaký dres další. Já se mega těším, jako. A jako ten hotel vypadá. Ten hotel se jmenuje Lavitas. Minulý rok jsme byli v Alani nebo v Antalii, teď nevím. A tam to bylo mega boží, jako. Moc dobrý, tady ani nešlo vidět jako na dno, což mě mrzí. Hrozně mě to štvalo, ale plazem, kámo, ten byl nejlepší, jak jsem tam mohl prostě plavat. Lidi, jak jsem říkal o té tyči na ten telefon, tak jsme se teď o tom bavili s tátou a prostě s jeho kámoškem. Táta potom řekl, že to je vlastně selfie tyč, protože my jsme nejdřív nevěděli, jak se to jmenuje, jsme to úplně zapomněli. A táta že říkal, že to je selfie tyč, jo, takže pak nám to došlo, takže jdeme koupit selfie tyč potom. A nějaký dresy, kámo, se těším. Za chvíli, prostě za chvíli půjdeme do toho krámu, kámo, a snad to táta koupí, kámo. Tady jsou nějaké dresy. Kámo, snad budu mít to selfie tyč, hoši. My se to všechno musíme mít v ruce, kámo. Hoši, já mám tu selfie tyč. Koukejte. Ještě mám Cheetos, Ronaldo, jsme mi nespadla to, počkej. No, kámo. Spadli jste mi. To mě štve právě. Jaká okrava, mi teď řeva. To mě štve, kámo. Pardon, hoši. Takže to je, ale mě štve. Že ono to furt padá, kámo. A ono, já jsem to chtěla mít tohle, a ono to nešlo dát. Tohle jsem to chtěla mít, a ono to nešlo, ono to padá. Takže je GG, jako. A to musím dát tohle. Hoši, dobrý, mám to vypravený, jako. A kámo, mega dobrý, je ten. Kámo, já prostě. Vždycky musím dát pozor. Mega dobrý. Jestli jste to natáčet. V Turecku jsme za tady to dali 13 €. Máme to stojí 15, ale my jsme ho vykecali jako na prostě na 13, že jo. On říkal 11. Já jsem chtěl prostě 10, protože mi táta říkal, že má 10 € jako u sebe. Takže jako já
Já jsem myslela, jako, že by to táta ukecel lidi 10, jako, pak tam říkali 11, jo. Jsme to vzali prostě za 13 jako lidi. Ale jako... Lidi, jestli chcete do Turecka, tak jeďte buď do Lavitas, což je mega dobrý. Tady máte bazén. A pozor, 1,40 m má ten bazén. Já mám 1,38 m, vole. A prostě kam. Já jsem tam byl na špičkách a takhle jsem měl tu vodu na zubou, prostě. Takže já tam jenom plaval, kámo. Takže já, kdybych špatně jako plaval, tak mi zbývá jenom noci na špičky. Čo? A špatně se to ovládá, kouší. Tak jsem byl ještě v jednom a to vám řeknu za chvílku. Já to teď nevím. Blue Waste my nevíme. Je to Blue Wave. Blue Wave bylo mega dobrý, jako možná. Kam to bylo dobrý. Sice v bazéně jsem nebyl, pak je tam ještě tichý, že nikdo nesmí jako řvát. Ale že já jsem nestačil ani dojedu, ale teď to má jenom 40, ale je to fakt dobrý. Kam to měli krámky volat, ale myslím, že jenom ve čtvrtek, že jo, my jsme tak myslím, no v pondělí. Teď nevím, ale tady mají, myslím, že furt 24 asi. A kámo, bylo to mega dobrý, jako. Takže, já nevím, jako, tady prostě je malý koko, je kupen na hovno. My jsme tam 307. Jako, pokoj pro 2 je plán na hovno, ty vole. Protože tam to je plán malý. Tam to bylo docela jako velký. Počkej. Tam to bylo jako velký. Ale prostě tady je jako tichý. A je tady mega dobrý bazén jako. Je prostě tam sázání prostě zavěšil jako lidi. Takže jako to je hrozný, no. A to bylo prostě nesrano.
No to je jedno prostě čeho. Lidi, jak jsem teď pošel. Ale abych se to tomu zmínil, tady jde prostě nešlo. Mám vypadal nějaký malý jméno, ale já to mám takhle, tam mám nějaký jméno. Už mám takhle, a už malý jméno. Ale kámo, je to prostě mega dobrý, tady máte i držák jako. Díky vole němu, vole, vypadám, kdyby mi bylo Pepičo. A prostě ty vole, dobrý, že když mačknete, jako, když mačknete to tlačítko, prostě to máte tohle, mačknete to tlačítko, tak se vypne natáčení, a když to znovu stisknete, tak se zase vypne natáčení, kámo. To je dobrý, ale jde to jenom, když máte Wi-Fi, což je docela blbý. Už a tady je Wi-Fi zdarma. Prostě když to sem přijeli, tak vám to hned naběhne. Tam si to rozkliknete, že? A pak to po vás chce číslo pokles. Já jsem teda zadal 307, protože my máme takový 307, to už jsem říkal. Takže dáte prostě číslo pokoje a pak ještě když jste se narodili. Takže to je jako dobrý. Tam minule jsem musel dávat vlastně jenom rok narození. Prostě narození jsem myslel. A má taky číslo pokoje, teď nevím. Ale kámo, prostě jej, asi už to nespadne. Ale kámo, to bylo taky dobrý. Už já se těším na zítřek prostě. Protože budeme si jako krámu. To stojí. A my se těším na plavání. Ještě ne, co bychom mohli dělat, kámo. Ale rozhodně natočím něco. A ty, co se nekoukají na čas, jak dlouho trvá to video, tak to budou buď 2 hodinky, hodinka, protože to je takový jako video, jako z mého života, co dělám. Takže vlogisek. Že prostě, ale není to živý jako. Že prostě já prostě dělám, jak jsem přiletěl do Turecka, co dělám v Turecku a pak odlet zase do Česka z Turecka. A to je jako všechno, no, lidi. Takže takové vlogy jsou. To je tak dobrý, že já mám safety. Takže a zase ten bazén, tak to už je ráno. Aspoň ten ráno zase. Možná zase jdeme do krámu. Teď jdeme tam na snídaní. Asi ne na snídaní, máme plný asi. To jsou klučky, to zase, že jako minulé. A kdyby něco já nenatáčím, teď se selfie tyčí. Já jsem snídaní, že? Takže tak už mám bazén. Přeplavila celý bazén naší. Já jsem si zase musel chytit, že no, musím natáčet. A jako zatím to jako dneska ke snídaní jsem měla něco dobrého, kámo. Měla jsem omeletu, kámo. Něco dobrého, kámo, protože včera tady ty kuličky. Tam byla ani kuličky, jo. Byly rozdělené kuličky, jo. S mlíkem. Tam mají se minusy a pak už nevím od kolika mají prostě to, no jo, letu. Takže kam tady zase přeplavám celý bazén naší. Takže, no. Teď právě jsem se šel napít kaká, jo, mám zase kakoši. Šel jsem se napít kaká, jo, měl jsem design. Ale zase půjdu do bazénu, no, zase tu selfie, že jo, právě mám chtěl něco natočit. Koši, jak jsem říkal,
že to bude mít 2 hodinky nebo hodinku. Takže jestli se na to fakt chcete koukat, tak se jako koukejte, jo, ale tady to bude mít možná, já nevím, 4 hodiny, 3, protože tady prostě natáčím, já jsem letěl do Turecka, cedlal v Turecku a jako vypoletím zase do Česka, takže takhle. Ale jako zase do bazénu musí. Já už několikrát připravil ten bazén, takže jako takhle no. Vždycky, když jdu okolo bazénu, tak si bojím, že mi tam spadl ten telefon, s ním tady máchám vole. Ale prostě jo, takhle. Boží, takže teď vole se to si potáhnu. Skákal jsem, ale to jsem nezal, protože jsem to nebylo prostě. Ale no. Teď mám zase osvětlit sluníčko. Takže to ono. Tady už já tady furt plavu. Mám 15%, že teď ukázalo další. To chvíli budu oddělat. Mám zajdu. Je teď 11:30 za 5 minut. A já teda furt tady plavu už. Tady jsou tady kočičky furt, to se mi nebude. Takže tady jsou kočičky. Najde, počkej, já zkusím najít. Kde jsou ty kočky? Tady je. Die ist so lieb und protože my jsme furt u toho bazénu. Já už si držím na obě, tam mám hlavu, tak se já jsem zase hranolky s hamburgerem boši. Včera dneska to bude taky. Takže já jsem hledal moc sluší. Takže jako ještě to vidím. Tak, boši. Takže prostě... A tak. Koukej na cestu. Koukám. Dobrý? Čau. Co ty tady děláš? Sedím. Aha. Tak to je hustý, no. A co budeš potom dělat? Ležet. Budeš na oběd? Ležet. Tak to je. Kočka. Ahoj. Ne, no tady ta kočka se zrovna. Ale. Tady tu udělám. Nebo to byla ta kočka. A já půjdu zase do bazénu, no. Takže tak teď jsem vylez z bazénu. Před chvíli jsem byla zase celý kao to svítí, to prostě kůl. Radši najít YouTube, ne? Já jsem na telefon. Tohle je fakt.
tak právě jsem po obědě. Byl jsem v tom krému s dresama. Ale to zatím jako dobrý, no, ale žádný se mi nelíbí, jako. Takže teď si jdu kakao. A potom se přinese taková další. No, kapučino, že by se dělej. Že to musíte vždycky víckrát mačknout, aby vám to šlo. Podáte tady se vám když place your cup. Takže to. A teď až můžete to dlouho držet. Už jestli vám je 10. Máte rádi sladký, tak se vám tady jen cukru dát. Tak dám, no. Jinak hoši to. Budu zase do bazénu. Je moc sladký. Je to dobrý. Au. Jak to dělí, proč to. Au. Proč teď jdeme na večerky? Co si dám? Co budou mít ráno nějaké hamburgery? To už jde domů. Takže teď právě jsem po večerce a mě hrozně vdychlo. Já jsem vole kuře, ale zkaží. A vole sladká tečka pičo, byl melon. 2 melony, jako 2 kousky melony. Nesečekal jsem tam 2 melony jako celý. Neboj. Tady ty kočky jsou prostě nejlepší, kámo. Koček, kámo. Tak minule v tom Blue Wave v Antálii nebo v Alánii, ty nevím, kde jsme to byli, ale Blue Wave, kámo, hotel se jmenoval. A my jsme byli jako v tomhle, prostě v tom hotelu a poslední den, co jsme tam byli, tak jsem viděl jenom 40 koček. No jako poslední den, já nevím, jak bych jsem to řekl. Jako poslední den a zítra bychom odjížděli, takhle jsme to měli. Takže ten den předtím, než jsme odjížděli, kámo, tak jsem viděl 40 koček, kámo. Vždycky. Podle stupňů vlastně, vole. Podle stupňů jsem viděl tolik koček, mi přijde, vole. Tam právě ten den, jak jsem viděl 40 koček, tak bylo 40 stupňů. Když byl nějaký dny, co měl 38 nebo 39, tak když ten den, co bylo 39 stupňů, tak jsem viděl 39 koček. A když bylo 38, tak 38 koček, vole. A někdy 37. A to je takový dodatek. Takže tak no, asi. Budeme to potom nakupovat, nebo budu mít další dres. Abych šel zase do bazénu horší, no. Tady to je prostě nejlepší. Další kočka. Takže tak, no horší. Ano, jako co mám říkat, jako... Je to tady mega hustý. Čekám, já prostě nevím, jako co mám dělat. Já mám další dres Ronaldovo. Ale to je fakt pěkný, vole. To je fakt mega pěkný, jako ten dres, ty vole. Kadec. Kaláda. To je horší. Sama vole.
To takhle. Je to známý youtuber. No. Červený koberec. Už oni mají tady jeden dres 10 euro a 2 dresy 15 euro. To byste mohli ukefet na 10 a měli byste vyvázat cenu jedný, ale kam to je ten dres? Tak ten je. Už kam to je ten Alna. Prostě kulty, vole. Už tak jsme zase tady pro nákup. A táta mi přijde, že to tady nenaštvané. Prostě šenky, protože mám vodka. Dobrá, hala. Já chtěla říkat už dobrý den. Už se těším na snídaní nebo na večer. Už je uklízečka asi. Tam je to furt štve, tohle tady tohle. Směnou takhle. To prostě nedržím, ale. Sledujeme. Tak. Naši. Mám by to mělo to normální. To nejde, vole. Už je to v prdeli. Už je to v prdeli. To budu 207. Už já šel na 207. Tak je tam bylo na Češ. Další sušenky. Tady jako. Jo, tady ta vola. Tady vola. Co máme v lednici? Ty vole, my tam máme jenom pití. Si píšu. Barkantu. Zastavu. A další. Já vím, že nic nevidíte. Teď už to. Už já to zkusit tak. Dobrý. Můžeme jít. Já šel prostě na 207. Tak já jsem nějaký kupko, mám 307 vola. Já jsem sám na 207. Tak. Už ty vole. Takže ta nožka.
mě by zajímalo, jestli to bude trvat hodně dlouho, to vydávání. Je to video do tohoto video, jestli jako normální video nebo o hodně díl, jako. Je to bylo mega dlouhý, jako všim. Takže právě teď už ráno bylo. Já jsem hrozně předspal, kámo, těším se už do toho bazénu. Takže teď mám na sobě nějakou kámo, mě mega. Má takhle ten dres, je to semičky. Víc jsem na to určitě jako za bazénem. A teď jdeme nějak na oběd, no. Včera rolky neměli, bohužel. Ale těším se dneska na oběd, bude něco dobrýho. Takže právě teď jsem po obědě ještě šli pro kurkového salát. Bude prostě nejlepší. Ještě po obědě jsme měli zboží, ale já jsem kecal, že asi nepůjde. Jsem celá nikde nevidím, že mi říkal táta. Už nikde tady nevidím. Už jo, to nevidím. Nevidím ho. Давай, už. Takže teď jsem zase vlezem. Taky nemají senko, co jsou to nikoho. To je jinak jejich máma. Já jsem bude bát. To se předtím vůbec nebála. A teď z toho tyči nebudu šarmovat. Jo, tyčí hodně. A tam nemá dítě. To je jejich máma. Ale lidi. Mají to chtěl bíhat 500. Takže teď právě jdeme do nějakého krámu. Tak. Jdeme do nějakého krámka. Teď jsme v tom krámu. Já furt. Tady je tady je Afrika. Už vám těm, co nechutná jako pivo. Tak. Jako pivo normální. Jako prostě normální. Prostě pivo. Nebo vám nechutná ani alko. Tak tohle je prostě nejlepší to vždycky. Kámo, nějaké bramburky. Já už jsem tady byl bramburky. Když tak se zeptám, jim řeknu chips. Já tady jsem. Já tady chips, já tady jdu chips. Doritos, Lays a Doritos. Jaký co neznám. Další co neznám, tady jsou tady prostě. Dipos. Teď říkám, co to je? Dipos. Hakanin. Už teď jsme vyšli z toho krámu, vole. A jdeme zase zpátky na hotel, ne? Jako kámo. Tady mají pěkný drazy, jako už. Já kámo. Já mám tady ten, ze včera mám koupený, pak mám ještě koupený ten modrý takovej a růžový. Tady ten se mi líbí nejvíc, ten je mega propracovaný. Pak ten modrý a pak růžový. A tam růžový, to je celý růžový, nějaký pak černý hybky, jako jak má zebra takový, ale tlustší, špičatější, tak to tam je. A ještě tam je Ronaldo, takhle zezadu je hlasů a pak vedle toho, vedle jeho hlavy je napsáno sům. Takže ten nic moc. A ten modrý, zase, tam je Ronaldo hrál modrý, tak jsem měl včera, myslím na sobě, a dělal tam přece takhle s tím dresem. Takhle jak má tohle. Tak to tam právě dělá. Dělá přece tanku. Tam nahoře. A tady ten je mega protože Boží, tady je Ronaldo, tady jak je tady jeho ruka, vole. Jak on dělá tady to, vole.
To je mega cool, jako už. Teď zase budeme do bazénu, ale... No co? Takže sorry. Teď právě čekáme na večer, až budou večer, ale... Tohle nás zase vyjde po večer další. Dneska pojedeme autobusem zase do Lafu. Já jsem do města autobusem viděl. Já jsem byl po celou. No, to je ten bazán, vole. Ale už večer, už tam je rozsvíceno. To vidíte, už tam je rozsvíceno. Jdeme do večeři. Jsem teď po večeři, asi se stál milovat. To jsem ještě neměl dneska. A teď jsem dal před chvíli jejich mámě, jsem jim dal vodu. Jsem jim dal taky zase. Nevím. Ať se jdou najíst tam toho. Tak jsem jim to dal tam. Teď mi přichází zprávy. Za chvíli půjdeme zase na popovídka, a pojedeme autobusem už. Takže to bude lepší. Právě jsme dorazili do Sejdu už tím autobusem, takže se půjdeme nikdo nevím kam. Teď před chvíli jsem vstal, a 22 na snídaně. Takže já nevím, co jsem tady vypadal, teď jsem snídaně. Takže právě jsem se ty vole. Co jsem se robil snědla? Nejsem hranolky. Teď jsem dojedl maso z rýží a dostal nějaký dotozakem. Tím dezertíkem možná. Ale nevím, jaký jsem si dal. A další, dám si víno. Projedu ty tady mají nic jako. Takže si dám víno další. Právě teď jsme na večerky. Já jsem tam měl rýži a tohle. A ještě jsem měl maso tomu a teď si dám meloun. Teď jsme snídaně, vole, a zase nevím, co se mám dát, tako. My tady zase odvědět, vole. Ještě právě teď jdeme na oběd kávu. Že jsem se naozval. Ale teď jdeme na oběd, pak půjdeme k moři, co mě ukecali, protože tam je jídlo ruší. Ne, já myslím, tam je jídlo, říkali něco kupnu, ale jídlo. Ale už půjdeme zpátky, tak prý budu mít až na ramenka. To je ten, co mi líbí. Tam pod tím šedým, tak teď si vezmu nějaký černý. Už teď právě jdeme k moři, zase. Je večer a je nějaká noc, kámo, nějaká turecká noc, zase kebab, takže já jsem jako šel na kebab teď. Byl jsem s kámo, mámou jsem se zabouvala. Už dlouho jsem se nazval a teď jdeme právě na snídaní. Říkala, že jsem se v skuduku, protože teď jsem volal, šel ten nároveň, volal, aby jsem se mohl vůbec na ruku. A jdeme na snídaní. Teď už chodí tamhle v pološní, vole.
Už takže právě teď má být vole, že mě samý husy, že mě dobrý vole, pojďme hrnout. Tak ty vole. Tak má jako dobrý študl, tady má jako oddíškový študl, nevím. A oddíškový ještě nějaký, ale už nevím jaký. Takže teď už na letišti vole, v Turecku na Českou vole. Jsme tady vole. Takže právě za chvíli budeme už do letadla. Teď jsme na letišti a za chvíli budeme v letadle. Takže já nevím, kolik jsme přijeli volat. Nějak asi v 5 ráno, vole, mě byla zima, vole. Přišli jsme domů, tam byla taky zima, vole. Pustila kámo celá vole na zemi. Jako nepustila vole ty věci deka a tak. A pak vole, už normálně. Já jsem si lehnul, vole. Já jsem ani neusnul, bylo 7:30. Ale už nepamatuju čas, kámo, to už jsem asi usnul, vole. Takže teď ještě ležím, vole. A vůbec jsem mě nechtěl spát, jako. Až v 9 jsem usnul, kámo. Nejdřív jsem mi vůbec nechtěl spát. A pak jsem usnul jako nějak v 9, kámo. Už teď je 10:37. A jsem se zbudil nějak v 10, kámo. Teď se to koukám na YouTube vaši. Půjdeme ještě do Routla. Jestli nevíte, co to je. Je to loď? Asi. No to je loď. Tak je jedna restaurace v Železnicích. Mají tam mega dobrý jako hranolky, křídla, vole. Je tak noši. Teď prostě se mi mega líbí. Na internetu tam chtěli prej 700 něco a ještě na mém telefonu chtěli 437, ale ten řetízek černý, jak nevím teď boží, tak tam byl jako celý šedý jak ten prstýnek. Takže tak noši. Teď jsem mohl bagetu dneška, no vole. Já jsem říct se včerejška, ale vole. Včera jsme ještě byli v Turecku, vole. Když jsme dneska přijeli kávu, jsem z toho úplně zmatený, vole. Ještě tady dopím kolu z dneška, hoši. Já jsem hrozně zmatený, vole. A hoši, teď jdu sestříhat ještě video, takže to bude prdel, hoši. Ty vole, já jsem vím, vole.